Já jsem Pletivo, vítám vás u nového videa. V dnešním videu si zahrajeme 99 dní in the forest. OK lidi, já už se nacházím ve hře a podle toho, co mám na sobě a taky podle začátka videa, nejspíš už víte, co budeme dneska hrát. Já už mám 79. den a klásu, ale vždycky jsem hrála prostě 99 dní s někým. Vždycky jsem to hrála ve dvojicích, ve trojicích a nikdy jsem to nehrála sama. Maximálně jenom jednou se mně zdá, jsem to hrála sama a skončila jsem asi u 5. dna, pak jsem umřela. Takže si to dneska vyzkoušíme a jak jinak než natočit z toho video. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak příští video natočíme taky 99 dní in forest, ale tentokrát jsme zkusili aj něco k tomu udělat. Třeba AFK místnost nebo takové. OK, už se tady nacházím a jako první tak jdeme těžit. Samozřejmě potřebujeme co nejvíc dřeva, fakt jako brutálně to budu úplně drtit prostě. Tak, rychle jdeme pokácet další strom. Úplně nejvíc budu to drtit, aby jsme měli co nejvíce prostě dřeva. Takže pokud se vám bude líbit tohle video, tak rozhodně můžete zanechat like a odběr. Moc si toho vážím, prostě za každý like nebo odběr si toho mega moc vážím. Takže rozhodně dejte odběr, abyste patřili do naší pletivácké komunity. Tak už to tam dáme rovnou, stejně noc, už. Tak. Postupně tam dáme další a další dřevo. A teďka dáme 3 dřeva do craftingu, aby jsme měli mapičku, aby jsme se nám nestratili. Tak. Kde můžu dát ten? Tak, samka. Momentálně máme 51 prostě u ohně našeho, což mi přijde, že je hodně, takže v pohodě, jsem spokojená. Prozatím ještě tam dáme nějaké to dřevo a budeme potřebovat 5 dřeva a 1 iron na to, aby jsme si vylepšili náš crafting. Tak, jo, už se rozdnívá, takže já tady posykám nějaké králíky. Jo, dobrá sekyrka, to znamená, že si můžu upgradeovat dobrý pack. Tady jsou náboje, tak ty si rovnou vezmu. Tak, doufám, že se nikdo nebude zlobit, že jsem si je vzala. Jdeme prozkoumávat trochu mapičku. Tady máme větrák starý, zrezlý. Tak, ten se bude hodit. A je tu ještě něco? Nějaká truhla další. OK. Tak, tyhle bych nezvládla zabít, takže ty radši obejdeme obloukem. Někdy pak, až budu mít třeba lepší věci, tak se tam vrátíme. OK, armor. Jako vůbec se nezlobím. Jo, už to píše, že za chvilku bude noc. Tak. Hop, tady tohle to dáme, všechny věci, co jsem donesla. Tak tu bunny food mu můžu rovnou dát, teoreticky. Tak a vezmu... Ne, jsem to nestihla! On mě ošidil! Tak to si děláte srandu lidi. On mě ošidil. On mi to sebral a nic mi za to nedal. To je teda matla. On mi to prostě... Jo, jasně. Že je něco prostě v lese. Tak, ale kámo, on mě ošidil ten. Já jsem po něm chtěla velký pack a on mi ho nedal. Nice, teďka budeme vědět prostě, kdy bude noc a kdy bude den. A ještě nám zbylo něco, tak si z toho vykraftíme postel. Tak. A ještě nám zbylo, tak si z toho můžeme udělat tu šelfu. Podle mě to máme teďka dobře rozjetý, až na to, že mě tam ten týpek ošidil, takže budu potřebovat rovnou wolf pelt a ani nemám dobrý pack. Takže to je fakt super. Ale každopádně, co je tady? Tady jsou ty šroubky, ty já nechci sbírat, protože ty mi přidají jenom 1 kus železa. A tady je vlk, nazdar. Zdar, kámo. Ale nechci dělat hroty. Jo, díky. Tak nevadí, tak už po mně běžíš. OK, tak to tady vytočíme, takhle to tak přeskočíme přes vlky, nevadí. Tak tam je kolik věcí, kámo. Tak já potřebuji mu utéct nějak tomuto vlkovi.
Tak. Kanistr, nice. Hele, mám málo HP, fakt jako brutálně málo. To znamená, že já bych ocenila, kdybych sem šla a žádný vlk by se mě nevšiml. Tak, já bych tady pozbírala všechny náboje a ten revolver taky. Už se mě všiml. Tak to já rychle zdrhám, protože mám brutálně málo HP. Stromek! Nebo dům na stromě, tak. Mám ještě minutu den, takže to je v pohodě. Máme rifle, nebo já tomu říkám brokáda. Takže prostě máme brokovnicu. Tak. A tam máme další pak věci, takže to pak půjdu vylootit. Teďka už se vrátím spíš k ohništi. Tak. Podle mě toho mám hodně. A hodně dobré věci. Takže jsem spokojená. Za chvilku už bude tma, takže to se vrátím podle mě akorát. Tak, tady dám železo, co jsem donesla. Máme 7. Teoreticky by to chtělo si třeba udělat nějakou obranu prostě z těchto jenom. Tak to jsem dala nejhůř, ale tak nevadí. Tak, uděláme si takovou obranu prostě z těchto bookshelfů. Tak. A jo, že máme najít děcko, no to je jedno. Že to umím přeskočit já, ale třeba ty nájezdnice, tak ty by to nepřeskočily. To by šlo. Hele, jakou můžu jít osvobodit děcko, ale zatím nemám zas tak dobré věci, takže... Jako, já bych spíš počkala, až budu mít třeba spír. Taký ten osten. A pak bych šla na děcko, ale prozatím ne. Tak tady si vezmeme mikrovlnku starou a vylezeme semka na vrch a třeba tam bude nějaká dobrá čestka a je to normální kamená, nebo jaká, nevím jak se to přesně jmenuje, tak čestka kamená nějaká, nevím, ironová, nevím, nevyznám se v tom. Tak super, máme bandáž, který stejně ani nevyužiju. Ale proč nemůžu dostat dobrý pack, třeba. Já bych ho fakt ocenila ten pack. Jakože fakt. OK. Jo, tu je mikrovlnka opět. Tak. Hop. Tohle se najíme. Kanistr. Nice. Ten se hodí. Našla jsem záchody. A ty jsou dobré, tam většinou bývá třeba nějaký dobrý loot. A je tu čestka. No tak, prosím, buď spír nebo dobrý pack. No tak, prosím. Dobrá sekira, kámo, tu už mám. Jako, děkuji moc, jo, ale čemu mi je dobrá sekira, když už ho mám. Děkuji. Jo, tak tady je úplně to stejné. Tak ten větrák prostě chci vzít sebou. Ten mi přidá prostě 2 šroubky, jako. 2 šroubky je sakra hodně. Postavíme. Jo, a přijdou nájezdníci, tak jsem zvědavá, jak to zvládnu sama. Takže pro mě fakt super. Tak rychle tady pozbíráme. Tady vysypeme všechny ty ryby. Jo, to je ten kozel divný, co jsem vám říkala. No nic, sníme tady rybičky. Jupi a jo. Skládáme je tady. Tak, uhlídáme sem. Hele, dům, tam jsem ještě nebyla. Najít prostě co nejvíc železa. Větrák. O tom jsem zrovna mluvila. Je, další větrák. Tak. Co je? Benzín. Jako chtěla jsem ten pack, ale benzín je taky v pohodě. Tak. Rychle tady zabiju nějaké králíky. Jako omlouvám se lidem všem, co mají rádi králíky.
ale prostě tady není jinčí potrava. Vlci jsou moc těžcí na to, abych je zabila. Takže omlouvám se všem, co mají rádi králíky. Vylepšíme crafting. A na tohle už nemáme irony. Super. Otevřeme chestu. A v čestce je dobrá sekira. Tak to už si ze mě ale někdo dělá srandu, kámo. Přelíme ho. Tak, přebijeme si znovu. Jak kdyby se tvářil prostě, že mezi ně patří. Tak, vezmeme hlavně stejky. Nevadí. Všecko beru. Jo, beru samé potřebné věci. Tak vezmeme jenom to železo. Tak. Tak. Bohužel steak tam budeme muset nechat. To je pro toho jelena. On si bude myslet, ten jelen, že jsme to malé děcko zabili, ale přitom jsme ho ukradli. Tak. Dám tam tohle. Kam si postavíš? To si děláš srandu, kámo. Nemohl jsi to postavit, až už to mám to. Tak, našla jsem tenhle ohnivý biom, ale asi ho nechám na pokoji, spíš se vracím. Dáme tady tohle. Bum, bum, bum. A máme 2 kanistry benzínu a 1 uhlí. Tak, bomba. Ale jde Mystery Groupa a já doufám, že neumřu. Už mají dobré věci. A jediný týpek, co dělá problém, je tento. Tento s tou kuší. Blbou. Pardon lidi, omlouvám se velice za sprosté slovo, ale můžeš už, dobrý. Tak. Auojs. Tak to si děláte srandu, lidi. Já nechci zemřít. Já se oživím trochu. Ale potřebuji něco sežrát honem. Lidi, já fakt umřu. Já zemřu. No nic. Ne. Rychle sežer to. Tak kámo, děláte se ze mě srandu? Tak jsem dead. Ne. No nic, lidi. Bohužel jsem umřela. Ach jo. No nic, lidi. Dávajte like, odběry, zvonečky. A ukážu vám AFK baseu. Tak čau.